Na konci září 1938 na základě Mnichovské dohody Československo přichází až o třetinu obyvatelstva a třetinu území. Věděli jste, že britský poslanec Winston Churchill se tomu snažil až do poslední chviličky zabránit? Mé jméno je Daniel Res, jsem historik a vítám vás ve Stroji času. Pořadu na různá témata z českých i světových dějin, kde budeme společně, jak jinak, cestovat časem. A jméno dnešní epizody je Winston Churchill, muž, který porazil Hitlera. A teď už nahodím Stroj času a přesuneme se do 29. září 1938 do Británie. Poté, co britský ministerský předseda Neville Chamberlain odletí do Mnichova, aby tam podepsal dohodu, na jejímž základě připadne československé pohraničí Hitlerovu Německu, se britský, tou dobou zatracovaný poslanec Winston Churchill, schází se skupinou Focus, což je skupina dalších britských poslanců a politiků, a snaží se ještě sepsat telegram, a který by odeslal tomu Nevillu Chamberlainovi a který by zastavil podpis té mnichovské dohody. Ten telegram opravdu se píše a dokonce v něm Chamberlaina zapřísahává, aby neučinil žádné další ústupky na úkor Čechů. Ale pod ten telegram sepsaný se mu nakonec nedaří získat dostatek těch poslaneckých podpisů a celý ten projekt nakonec tedy selže a Winston je z toho zdrcený. Jedna z vlastně členka té skupiny Focus, Violet Carterová, nám zaznamenala tu Winstonovu reakci. Winston zůstal nehybně sedět, stuhlý jako socha. Viděla jsem slzy v jeho očích a cítila tu chladnou ocel, jež pronikala jeho duší. Jeho poslední pokus o záchranu zbývající cti a dobré víry selhal. Mluvila jsem s hořkostí o těch, kdo odmítli alespoň připojit své jméno k zásadám a politice, které vyznávali. Pak promluvil. Co je to za lidi? Není daleko doba, kdy budeme muset obětovat životy, ne pouhé podpisy. Životy milionů. Můžeme přežít, zasloužíme si to, když odvaha už nikde není k mání. O několik dní později má Winston Churchill projev v poslanecké sněmovně, kde říká: Můj ctihodný přítel, ministerský předseda, dokázal svým úsilím získat, předuší jej křik poslanců, mír! Když může dokončit větu, pokračuje. Dokázal získat jen to, že německý diktátor, místo aby kradl jídlo od stolu, se spokojil s tím, že mu jej postupně jeden chod za druhým servírujeme. A do třetice o Československu po Mnichovu Winston Churchill prohlásil. Vše skončilo. Zarmoucené, opuštěné, zlomené Československo mizí ve tmě. Svým spojením se západními demokraciemi a se společností národů již vždy odaně sloužilo, utrpělo ve všech ohledech. Tolik tedy na úvod dnešního tématu. A já už bych dneska rád přivítal a představil mého hosta, se kterým se budeme o Winstonovi Churchillovi bavit. Je to historik, vysokoškolský pedagog, emeritní prorektor Univerzity Karlovy, který se odborně věnuje dějinám Velké Británie a Anglie od 16. století do současnosti, také dějinám Ameriky, vlastně těm soudobím, a celkově dějinám mezinárodních vztahů ve 20. a 21. století. Je to také komentátor názorového webu info.cz a na rádiu Z moderuje pořad interview Martina Kováře. Tím už jsem trošičku napověděl tady, kdo bude můj host, a je to tedy profesor Martin Kovář. Ahoj Martine. Ahoj Dané, já ti moc děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače, diváky, kteří mají náladu na Winstona Churchilla. Já tě vítám u nás ve studiu a jsem moc rád, že jsi udělal čas. Pojďme na to. Mě to moc těší, to studiu už jsem ho chválil, je strašně příjemné, škoda, že tu posluchači nebo diváci nemůžou mít s vámi, je tady moc příjemná atmosféra, děkuju. To jsem rád. Tak já jsem tady vlastně začal nějakou trojicí citátů a v podstatě bych se těch citátů ještě přidržel, protože ty citáty se vlastně týkaly Mnichovské dohody, takže našich dějin, československých dějin, a vlastně tam byly silné motivy, jako chladná ocel, pronikající duší Winstona Churchilla, jak to zaznamenala vlastně ta členka té skupiny Focus. A věděl jsi třeba o tom, že se ten Winston Churchill snažil tu dohodu ještě takhle do poslední chvíle vlastně nějak zastavit, byť to byl asi zoufalý pokus? Ten pokus jsem měl vůbec nejmenší šanci, Chamberlain a jeho lidi si to rozhodli. Já jsem neznal ty citaty konkrétně, viděl jsem, že na to téma byla jednání, že mluvil, četl jsem je až teď v knížce, o které mluvíš. Tak že všichni znají, posluchači taky znají ten jeho sněmovní projev o tom, jak
z těch pár metrů v mete Chamberlainovi do tváře, jak mohli volit mezi bezecností a válku a zvolili bezecnost a budou mít válku. Tohle je ze zákulisí. Mimochodem tady toho, tady tu knížku máme. Tak je to strašně tlustá kniha. Před chvilkou jsme tím listovali, byli jsme na straně 929 a konec byl v nedohlednu. Ale pokud někoho zajímají britské dějiny, tak bych mu to doporučil. Robert je teda fakt člověk, který umí psát mimořádně, tak se na to musíte. Čili jasně, věděl jsem o té aktivitě a navážu na to, co jsi říkal, ale neměla na přelomu září a října 1938 v atmosféře, jaká v Británii tehdy panovala, nejmenší šanci uspět. Jo, ti moc děkuju, jak jsi toho komentoval. A teda ještě se tady pozastavím na chvilku té knížky, já z ní pak vlastně i něco přečtu, ještě na ní dojde. Takže je to nový životopis Winstona Churchilla, jmenuje se to Churchill předurčen osudem. A je to právě od Andrewa Robertse, kterého tady Martin vychválil. A já naprosto souhlasím, za mě je to výborný historik a má to teda asi 1200 stránek, takže pro posluchače a ne pro diváky, tak proto budete, o tom, že je ta kniha mohutná. Až budete po autonehodě na 3 týdny upoutání na lůžko, tak si dejte. Tak jo, tak pojďme dále. Možná bych ale u těch citátů ještě zůstal, protože Winston Churchill je možná snad skoro bych řekl až nejcitovanější osobnost historie. Máš třeba nějaký oblíbený citát Churchillův, ty konkrétně? Širší veřejnost zná ty krvé poty a slzy, o tom si budeme povídat. Jasně. Já mám rád několik projevů. Jednak je to ten, o kterém taky, na který také určitě dojde. To je to We Shall Fight on the Beaches, protože to je tam nikdy těch emocí v tom projevu nebylo asi tolik jako právě v tomhle projevu. A pak mám rád jeden projev, ve kterém se Winston Churchill osudově pletl, a přesto to byla vynikající řeč. Když se labelisti rozhodli dát nezávislost Indii, tak on po druhé světové válce, tak on pronesl ve sněmovně velikou řeč, ve kterém obhajoval smysluplnost toho britského panství v Indii. Říkám, to rozhodnutí Clementa Attleeho a jeho ministra zahraničí Ernsta Bevina odejít z Indie bylo ve všech hodech správné. Británie na to neměla, byla zdevastovaná válkou, čas toho kolonialismu toho typu skončil, ale ta Churchillova řeč pronesená v této souvislosti je brilantní. Děkuju ti. Já možná ještě s tím citátem teda tady navážu, to je takový, on se zjednodušuje, ale jak jsme tady připomínali tu knížku toho Robertse, tak já mám takový oblíbený, spíš to je takový aforismus, to ani není z nějakého projevu, ale s tím Winstonem se to často spojuje, že právě říkal, že kapitalismus nespravedlivě rozděluje bohatství a socialismus spravedlivě rozděluje víru. Tak to je přesně taková ta jeho průpovídka vděčná. A ono teda ve skutečnosti, jak je to i osvětleno v té knížce, tak to řekl jako daleko vzletněji, tak bych to tady přečetl, jak to bylo teda doopravdy. Vrozenou necností kapitalismu je nerovné sdílení dobytků, vrozenou ctností socialismu je rovné sdílení nedostatků. Takže bylo to vzletněji, ale v podstatě taková ta rozšířená verze mezi lidmi to docela hezky vystihuje. Že? On má ten všechny ty výroky Winstona Churchilla, jako mnoho jich jako zlidovělo a je různě sparodováno a významu je posunuté. A často to působí jako takové ty učebnicové, jako doklad něčeho. A ani to nic neměl na tom, že prostě v meritu věci měl skoro vždycky pravdu. To je hezky řečeno. Tak a teď už se teda pojďme posunout na začátek, nebo vrátit na začátek právě života toho Winstona Churchilla. Vlastně on měl jednoho významného předka, jednoho z největších vojevůdců, bych se nebál říct, vévodu z Marlborough, Johna Churchilla. A v podstatě ten tedy, abych to přiblížil zkráceně posluchačům, tak vedl britská vojska na přelomu 17. a 18. století. Takže myslíš si, že třeba i tento velký předek na toho Winstona měl nějaký vliv během toho jeho vyrůstání? Winston Churchill tady se vlastně narodil 1875, vším pro posluchače, takže na konci toho 19. století. A jestli bys nám třeba mohl i přiblížit rodinu, prostředí, odkud ten Winston pocházel? Tak John Churchill, ten první obraz Marlborough, je to ten první Churchill, jako který se zapsal do dějin. On je vítěz, byl, ty jsi říkal, že byl voják, on nezapomněl na to, že byl taky politik. Ano. Jeden z nejvlivnějších politiků v prvním období vlády královny Anny, což je první dekáda
první dekáda 18. století. Královna Anna zemřela v létě v roce 1714. Mimochodem právě za její vlády došlo ke spojení Edinburského a Westminsterského parlamentu. V roce 1707 vznikla Velká Británie. Tak Marlborough byl za to vítězství u Blenheimu, dostal vojenský titul, byl taky politik. Jeho manželka Sarah Churchillová byla, jak to říct, důvěrná přítelkyně královny a díky ní dělal manžel i velikou politickou kariéru. A mimochodem ta spojka na Churchilla je vlastně jednoduchá. Ten Blenheimský palác, kam se jde dostat za hodinku od Londýna autobusem, kousek od Oxfordu, to je, tak tam se Vincent Churchill narodil. Je to pravda, je to tam moc hezký, já jsem to navštívil. Má to fantastickou zahradu. Tak pokud budete v Británii, palác, v Londýně, v téhle části Británie, určitě se tam jděte podívat. Čili narodil se tam. John Churchill, tedy první Marlborough, ho vždycky fascinoval. Ostatně taky napsal Life and Times, život a doba prvního vévody z Marlborough, Johna Churchilla. Nechci říct, že byl tímhle předkem posedlý, ale nepochybně to byl člověk z rodiny, z toho rodokmenu velikého, který ho inspiroval a ke kterému se po celý život vracel. Já myslím, že jak jsi tady zmínil ten životopis, který napsal toho předka, tak myslím, že to má 5 svazků dokonce, kterých vydání. Je to taky obludně tlustá kniha. Tlusté knize tady. A mimochodem, Vince, tomu se taky třeba ještě dostaneme. Winston psal rád a psal skvěle. Úplně, a to je vidět třeba na čtyřdílných dějinách anglického národa, úplně nelpěl na třeba někdy faktografické přesnosti, což takové ty rigidní historiky strašlivě popuzovalo a tak dál. Ale Winston nad tím často má volka říkal, jestli den sem, den tam. To nikdy nebylo konec konců to podstatné, co chtěl v těch knihách říct. Jo? Podstatná byl ta legacy, ten message, ten vzkaz pro čtenáře, dokonalé vystížení atmosféry doby, charakteristika osobnosti. To bylo vždycky fantastické. Asi ten příběh spíš v duchu Herodota, který to tak vlastně charakterizoval jako muzu, tu historii. Takže tak. No a ještě k tomu Blenheimu, teda to si mi tady nahrál trošičku, jak jsi říkal, že se tam narodil, tak on tam vlastně potom žádal i o ruku svoji manželku budoucí. K tomu se tady ještě dostaneme, k tomu se váže taková jako hezká historka, tak až pak přijde řeč vlastně na jeho ženu, tak to vám ještě můžu slíbit, že k tomu se tady vrátíme. No a tedy po absolvování Královské vojenské akademie v Sandhurstu v roce 1893, tak nám Winston vstupuje do armády, ale právě už tady se začíná živit i tím psaním, které už si tady nakousl, a vlastně začíná se angažovat i v té politice a všechno to spolu krásně souvisí, tak jestli nám ty jeho začátky ve všech těch letech vlastně třech polích můžeš přiblížit. Tak pokud jde o tu armádu, tak ono to tak vyšlo. On nebyl úplně jako excelentní žák a student. Tak se nabízela armáda. Jeho tatínek Randolph Churchill byl nesmírně ambiciózní muž. Kdyby vážně neonemocněl, pravděpodobně možné, že by byl šéfem konzervativní strany, ministerským předsedou směřoval k tomu. Mimochodem, podobně to bylo i v případě tatínka Nevilla Chamberlaina. Jeho táta Joseph, jak mu říkají starý Joe Chamberlain, vlivný ministr kolonií na počátku 20. století, byl taky jeden z proponentů, jeden z těch, kteří usilovali o ten post šéfa strany a taky ho starzil o nemocnění, taky to nikdy nebyl. Daty premiéry to dotáhli až oba kluci potom. Takže proto armáda. Možná posluchači nevědí, že první vojenskou zkušenost udělal Vincent Churchill na Kubě. To je zajímavý. V 95. roce. On působil jako, jak to říct, komentář, pozorovatel. Nějaký vojenský dopisovatel. U štábu generála Valdéze. Pak ještě pořád v 19. století působil v Indii. To byly, účastnil se bojů v severozápadním pohraničí. Mimochodem napsal o tom dvoudílnou knížku, která vyšla i česky. A potom, když se začala vyostřovat situace v Súdánu, tak strašně jako přál, usiloval o to, přál si, aby se tam mohl dostat, a nešlo to, generál Kitchener o něj nestál, ale maminka, která dbala na chlapce a na to, aby jako se nenudil, aby měl co dělat, aby byl tam, kde chce, tak maminka to zařídila.
K údivu Kitchenera se Churchill dostal na místo, o kterém později taky napsal dvoudílnou knížku. Ta knížka se jmenuje River War. Česky to vyšlo jako Říční válka. A ta vyvrcholila v roce 1898 masakrem, drtivým vítězstvím britských vojáků v bitvě u Murmanu nad Mahdisty. Churchill mimochodem v té knížce byl dost otevřeně kriticky vůči Kitchenerovi, kritizoval ho za spolu, to není válčení, to je masakr a tak dál. No a pak už přišla hlavně v 99. roce burská válka, zkouška se o Británii na přelomu století, jako tom psali Timesy, a ta vlastně udělala Winstona Churchilla, udělala z něj známé jméno, protože v době v těch Britové podcenili ty, jak říkali, burské farmáře, a v tom čase těch útrpných porážek se Winstonovi Churchillovi podařilo uprchnout ze zajetí, a to bylo, a referoval o tom, posílal zprávy do Británie, a to byla taková jako pro ty Brity takové světýlko na konci toho temného tunelu v téhle fázi války. Čili tady se Britové vlastně naplno dověděli, že existuje někde jako Winston Churchill, a to se mu pak zúročilo ve volbách, když se ne na poprvé, ale když se nakonec dostal do politiky, dostal se do parlamentu. Mimochodem, začínal jako konzervativec, pak v době, kdy ta strana ztrácela na významu a na síle, liberál, tak neměl problém, to české přeběhlictví, jak se tomu tady říká, tak působil v liberální straně, a pak se zase vrátí ke konzervativcům, tak, ale tomu se možná ke všemu ještě dostane. Určitě, ale zase už nás trošku tlačí čas, takže já bych šel asi k té první světové válce, protože hlavní bude potom samozřejmě ta druhá a jeho vůdčí role. Takže máme tady rok 1914, začíná nám tedy první světová válka. Jaká byla vlastně tehdejší politická situace ve světě a jak vlastně k té hrozné velké válce, jak se tomu potom začalo říkat, tomu konfliktu došlo a jakou v roli jiní se hrála Británie a právě Winston Churchill samozřejmě. To je ta, podle jedné slavné knížky, to je ta válka, kterou nikdo nechtěl. Nikdo z těch decision makerů. Někdy se to tak stane, že to jsou ty dva typy válek. Ta druhá světová válka je opačný případ, kdy Německo k ní dlouhodobě směřovalo, všichni to vlastně jakože věděli, a pro někoho to velký šok fakticky za to nebyl. A ta první světová válka, dokonce i pro některé insidery, když vypukla v létě ve 14. roce v důsledku rakousko-srbské války, tak to přišlo jako blesk z čistého nebe. Co bylo pro ten vznik války rozhodující? To, že Srbové měli jako spojence Rusy a Rusové chtěli demonstrovat, že jejich spojenectví má určitou cenu. Zároveň nebyli nachystaní na válku, však je to taky pár let po rusko-japonské válce, kterou prohráli. Tak aspoň provedou velkou mobilizaci, ta zvedne Německo na nohy, to zvedne Francouze na nohy, a pak na základě dohod vyplývajících z té statečné dohody z roku 1904 mobilizuje Británie. A v ten moment, kdy jsou všechny evropské armády ve zbrani, dojdou Němci k fatálnímu závěru, že válka je, a teď prosím posluchače, teď to je důležité, že válka je nevyhnutelná. Jinými slovy, že věci už došly tak daleko, že ta válka bude, ať uděláme cokoliv. A tam přijde to německé rozhodnutí získat, když už je nevyhnutelná, tak získat alespoň tu výhodu toho prvního tahu, vpadnout do neutrální Belgie, a to bude ten moment, který přivede Brity do války. Britové jsou dlouhodobě historicky hákliví, mohli použít to slovo na to, čemu se říká historické Nizozemí, protože ho oprávněně pokládají za ideální nástupní prostor pro případnou invazi na britské ostrovy. To ty Němci spustí a Britové jdou do války. Mimochodem, britská vláda jde do té války s největší nechutí ze všech těch velmocí, s krajním sebezapřením, jsou si vědomi toho, že to může skončit katastrofou pro jejich postavení ve světě. A projev Edwarda Greye, ministra zahraničních věcí, těsně před válkou, kdy říká, myslím, že to snad dokonce budu citovat úplně přesně, říká, všude v Evropě zhasínají lampy a za našich životů už je neuvidíme nikdy rozsvícené. Tak to je dokonalá předpověď konce jedné éry, jedné epochy, a vlastně taky konec britského postavení jako první z té velmoci. Tak byl jsem jako vždycky strašně dlouhý, ale pardon. Ale bylo to teda krásný, a ten citát, myslím, že to vysvětlil úplně zjednodušeně na závěr
že to tam prostě sedlo, no, jak se říká. No a teď teda pojďme k Winstonu Churchillovi v té první světové. On je vlastně vrchním lordem admirality a je tady to pro něj nechvalně proslulé Gallipoli. O tom byl krásný film s Melem Gibsonem. Je, no teď jasně, teď no, jsem si vzpomněl, no, to jsem viděl, no. To si ještě nebylo na světě a už jsem na tom byl v kině. Už na tom byl v kině. Jo, je to tak. A tam je teda ta atmosféra, jak vlastně se to nevydaří, když to tak tady trošku prozradím. A je to pro toho Churchilla katastrofa, no. Šlo o kontrolu Dardanel a o přístup k Marmarskému moři a případně o možnost napadnout Istanbul, hlavní město Cařihrad, Konstantinopol, hlavní město Osmanské říše. Nepovedlo se to, skončilo to katastrofou, Gallipolská operace. Mimochodem pro posluchače, pro diváky, od února 1915 do ledna 1916, nevím, kde se pohybujeme v čase. Churchill vždycky tvrdil, že to nespackal ono, že to spackali politikové, kteří mu neposlali dost vojáků, že kdyby měl k dispozici to, co potřeboval, dopadlo to všechno jinak. Nakonec musel rezignovat na ten post, pak ještě chvilku působil ve vládě v méně významné pozici, ale byl to konec toho prvního angažmá. A když potom zdálo se, že skončil ve vysoké politice na konci 20. let, když končila druhá Baldwinova vláda v roce 1929, tak to byl jeden z těch takových jako velkých Churchillových hříchů, Gallipoli a všichni synonym. No, ale, a mimochodem, ale a abychom na to nezapomněli, řeknu to hned, když ho potom vlastně z donucení na počátku září 1939 Neville Chamberlain jmenoval do rekonstruované vlády, poté co začala válka, Británie vstoupila do války, tak se ukázalo, že ten Churchillovský, jak zavinil Gallipoli a krach a jak ti námořníci mu to nikdy nezapomenou, že to je veliký mýtus, protože sotva se stal znovu. Tak hned udělají, že se tím na všech zlodi na hodí po všech těch radiostanicích běželo Winston is back. takže námořníci ho milovali. Takže bez ohledu na tu gallipolskou katastrofu. No a já ještě teda k té první světové válce, myslím, že je taková historka, než to definitivně opustíme, že on potom, jak víceméně skončí jako ten lord admirality, tak se ujme vlastně velení tam přímo na frontě v roli majora a ukazuje se v něm ten válečník, jak si tady o něm mluví, často ho lidi mají jako toho lídra. A to je kus toho Johna Churchilla. A tady už je kus toho Johna Churchilla, že si myslím, že byl opravdu i bojovník v té první světové, že neváhal jít na tu frontu. A dokonce se říká, že snad ho odvolali někam na velitelství a zrovna tu noc do toho bunkru, kde byla ta jeho jednotka, kde normálně spal, takže padnul granát. Takže vlastně mohl už tady zemřít za té první světové. Cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Takový jako tady hodně silný ještě moment, no, s ním spojený. No a teď už teda pojďme k tomu meziválečnému období, o kterém mimochodem Martinovi vyšla úžasná knížka. V podstatě jmenuje se to Osudová 20., což už o té době vypovídá samo o sobě. Doba, která řvala v USA i v Evropě. Všem posluchačům bych to chtěl doporučit. Už mám přečteno a opravdu je to skvělý zážitek čtenářský. Jsou tam i, je to převážně o Spojených státech a vždycky po čtyřech amerických kapitolách tam je jedno evropské intermezzo. Takže je to samozřejmě taky o Evropě přirozeně. No, ale samozřejmě ty 20. léta se říká, že zlatá 20. a bylo tam spoustu taky negativního a nastupují nám už tady aspoň někde ty autoritativní režimy, tak jestli můžeš stručně shrnout to meziválečné období a třeba i tu roli Winstona Churchilla, který se dokonce tvrdí někdy, že chtěl už vést rovnou válku právě proti bolševickému Rusku a hlavně do roku 35 chtěl v podstatě zastavit Německo. Do té doby tvrdil ještě i zpětně, že to šlo, tedy Hitlera. Tak nezapomeňme na to, že meziválečná Evropa je období, kdy vznikají všechny ty tři velké izmy. To jsou takové jako děti první světové války. Italský fašismus, ruský, potažmo potom sovětský komunismus a německý nacismus. Winston Churchill měl o všech těch izmech tak jasno, jako z evropských politiků málo kdo. Mimochodem, on na pařížské mírové konferenci v 19. roce byl jeden z mála, který říkal, neidealizujme si pro Bůh
to Rusko, je to potenciálně nebezpečné. Jo? Ale představa, že v 19. roce po 4,5 letech devastující války dá Západ dohromady opravdu relevantní vojenskou sílu, která by ty bolševiky porazila, to bylo naprosto nereálné. Takže z toho nic nebylo, z toho tažení proti bolševikům nic nebylo. Velmi dobře, na rozdíl od většiny britských politiků, Churchill pochopil, co je podstatou fašismu, respektive německého nacismu, ale zas ho nebrali, popravdě řečeno, příliš vážně. Když mluvil ve 30. letech proti appeasementu, tak ne, že měl pravdu v tom, že Hitler si každý ten krok bude vykládat jako ústupek a jako slabost Západu, ale měl pravdu taky v tom, když říkal, že Hitler směřuje nezadržitelně k válce a že čím dřív se ho podaří zastavit, tím líp. Ani v tomhle ohledu, ani v tomhle případě ho nikdo neposlouchal. Konec konců on byl ve 30. letech mimo vysokou politiku. Neřekli jsme, že v té veliké Baldwinově vládě v letech 24-22 ministra financí, tak, ale Stanley Baldwin ho pokládal za, kteří neúplně jako solidního, neúplně hlavně jako predikovatelného politika, takže když potom skládal vlády ve 30. letech, v první jako vicepremiér a pak od roku 35, tak tam Churchill nebyl a zdálo se, že ta kariéra skončila. Ale je třeba říct, že i v těch 30. letech, kdy stál, to je ta politická pustina, tak i tehdy byl na britské politické scéně nepřehlednutelný. Jo, já ti děkuju, já myslím, že to takhle stačí. Už jsme tady naznačili ty izmy, že se vlastně vyostřuje ta situace v Evropě a už se nám tady v podstatě blíží ta druhá světová válka, ke které za chvíli přejdeme, ale možná bych teď taky naznačil ten Minstnův porostlý životní styl. O tom se taky píšou třeba celé knížky a ono se říká, že vypil až flašku whisky denně potom a vykouřil nespočet doutníků. Ten obrázek vlastně Winstona s doutníkem v ústech je proslulý a dokonce existuje syndrom Winstona Churchilla, a to je tedy, když je organismus extrémně odolný vůči škodlivým látkám. Dokonce je tady takový nějaký lékařský termín. Tak nepochybně různé organismy reagují na tyhle ty nápoje a na další pochutiny a ty doutníky jinak. Tady máme právě. Že se dožil 90 let, vypovídá o tom, že ten organismus byl strašlivě vitální. A vydrželo toho prostě hodně. Samozřejmě, že s tím alkoholem a s tím kouřením, tak ono to trochu patří k portrétu politika, který Vincent sám jako přiživoval, byl taková jako stylová záležitost. Ve skutečnosti jistě se, jak to říct, nežiníroval, ale jako jo, představa opilého politika vrávolajícího, nevím kde, tak takhle to samozřejmě nevypadalo. Byť opakuju znova ten životní styl, Adam to řekl, bylo všecko jenom nezdravý, prospěšný teda. Jo, to je asi ilustrativní. Já myslím, že se k tomu třeba taky zase váže historka, že dokonce jako Churchill, jak jsme tady už ty aforizmy zmiňovali na začátku, takže říkal, že jednak se to naučil v těch koloniích právě, kde se tou whisky, kterou tady máme mimochodem. Na toto ani nemusí být dávno, kolonie už to dávno nejsou. No. A přesto doporučení, která jsem při svém pobytu v Indii třeba dostal nebo v Egyptě, tak ta doporučení byla jasná, já jsem se jich držel a díky tomu jsem to možná vždycky všechno přestal ve zdraví. Platí to i dneska. Mirek Marta, kdyby tady byl, tak by nám o tom, pokud řekl svoje okahiru. No, vím, že Churchill právě říkal, že když jako začínal v té politice, takže nikdy nepil jako strong drink, což myslel právě tu whisky, jako před obědem a pak, že už ta zásada se posunula před snídaní. byla ta válka, což bylo samozřejmě enormní vypětí. No, před pohodem je to zvěrstvo. Tak, no ale na druhé straně byl Winston zase právě znalec z historie, to už jsme tady zmiňovali, spisovatel, malíř třeba ještě, ale taky především právě oddaný manžel a vztah s jeho manželkou Clementine je proslulý, on se oženil teda až ve 34 letech, ale do té doby není vlastně, abych to tak řekl, nějaká vážná známost Churchillova ani známa a dokonce on sám o tom napsal, že v roce 1908 jsem se oženil a žil od této chvíle nádherně a v radosti. Že to zazní až jako úplně ideální manželství vlastně s tou Clementine. A já jsem tady sliboval posluchačům, že řeknu tu historku, jak vlastně jí žádal ruku s tím Blenheimem. A to se teda stalo tak, že jak už jsme tady měli ten životní styl, tak on se asi
nějak ten večer protáhl, možná té whisky bylo trošku víc s nějakými právě přáteli a zaspal ten druhý den. Ono to bylo domluvené, samozřejmě, jak ty sňatky bývaly tehdy, už se znali dlouho a už bylo jako domluvené, že ten den jí tedy bude žádat v tom Blenheimu, aby to bylo pompézní, to je ten nádherný palác. No a ona tam čekala, chudák, a Winston potom ještě než se ustrojil, tak tam asi 2 hodiny, tak byla trošičku naštvaná, ale nakonec tedy řekla ano a to manželství opravdu vydrželo až do konce života. No a mohl bys ty něco říct třeba o Clementine, o té jeho manželce, jaký na něj třeba měla vliv? Tak bylo to fakt asi šťastné manželství. Žili spolu, tuším, 650 let. No, to je porce. To je porce. Myslím, že Winston, každý má své životní vášně. U Winstona to určitě ženy nebyly. Jeho vášně byla politika, vojenské záležitosti, ale především jako politika. Vstával s tím, šel, chodil s tím spát. Tak proto taky žádné vážné známosti vlastně až do sňatku. A ani v náznaku to manželství nenarušovaly nějaké v tomhle ohledu vnější vlivy, nějaké různé dámy a podobně. Winston byl, jak ta posedlost politikou byla inervující, nejenom pro něj, ale taky pro jeho okolí. A myslím, že Clementine byla takový ten jako klidný přístav, to, ta pevná kotva, která ho držela v kontaktu s realitou. A prostě věděl, že ji má vždycky při sobě. Bylo to, myslím si dokonce, že by ta kariéra nebyla zdaleka tak úspěšná. A asi ani ten život by vlastně nebyl tak dlouhý, kdyby tuhle skvělou dámu po boku neměl. Jo, to bylo hezky řečeno, no. Ten vztah. Klobouk dolů. Taky se, klobouk dolů, no. Ještě vlastně v takovéhle těžké vlastně situaci, ve které se za chvíli dostaneme, to je druhé světové, vlastně, když ten Winston byl takhle přední politik. No. Takže teda, než definitivně ale přejdeme k té druhé světové válce, tak co filmy a Churchill? Co Churchill na filmovém plátně? Viděl jsi Nejtemnější hodinu? Tak Gary Oldman je naprosto dokonalý. Jak se naučil i to fuplání Churchillovské, takové no. To je, myslím, že pokud o jako ty herecké krátce, takže Gary Oldman byl vůbec nejlepší Churchill, který byl. Já mám rád maličkou roli Rona Taylora, jak ho hrál v Hanebných panchartech. Tam je strašně pěkný Churchill. V Koruně. Jsou samý výborný filmy. Jo. V Koruně Johnny Depp je taky skvělý Churchill. A dokonce Timothy Spall v Králově řeči, kterou taky určitě jako diváci a posluchači znají, tak je taky, byť je teda neodpovídá úplně jako to té realitě, tam je ten významový posun patrný, ale takže za mě Gary Oldman v Nejtěžší hodině je úplně fenomenální. Úplně fenomenální, já souhlasím. Tam vlastně Nejtemnější hodině. Tak. Nejtemnější, jasně, a je tam v podstatě ten slavný projev, který taky za chvíli tady na něj dojde, už jsme ho tady zmiňovali, to We Shall Fight on the Beaches a tak dále. Ale Gary Oldman, když ho jmenuješ, tak on si zahrál vlastně Winstona Churchilla a jako mladěch si zahrál i Syda Vicious'e. Ano. V podstatě, ano, to bych tady ještě taky zmínil, to mě přijde. To je teda baskytarista a zpěvák kapely Sex Pistols, kdo by nevěděl. A to je taky takový zajímavý paradox a je to taky výborný film, jmenuje se to Sid a Nancy, takže tady hraje vlastně punkera proti establishmentu a pak hraje vlastně Winstona Churchilla, tady ikonu britské politiky. No a ještě teda k těm filmům, já bych doplnil Srdci bouře. To je možná méně známý film televizní, Churchill ve válce je tam podtitulek a tam ho hraje právě Brendan Gleeson, což je výborný herec a tehdy ještě nebyl tolik známý, ale teď ho vlastně hraje v současné době v Oscarovém filmu, nebo ještě v Oscarový není, ale má 9 nominací, takže pravděpodobně nějaký ten Oscar bude. Výlis Inisherinu. Dojde na tak, to. Kdo asi na to dojde. Taky vynikající film, tak tam odtamtať ho můžete asi znát a tenhle film bych taky doporučil. No. Tam se mně ten Churchill hodně líbí, zase ten rádiový projev mi tam přijde, že tam je úplně perfektně, že to má jako... Je to tak. Že to je krásně civilní. No a teď už pojďme na tu druhou světovou. Takže jak vlastně se Churchill z té politické pouště stane tím ministerským předsedou a dostane se vlastně do čela toho proslulého válečného kabinetu? Tak nebylo moc politiků v Británii v letech 38 a 39, kteří by se tak jednoznačně a důrazně vymezovali vůči politice appeasementu. A politika appeasementu zkrachovala vlastně finálně na přelomu od 38-39 a tady je ten československý dotek zjevný, když
Němci obsadili zbytek Československa, respektive České republiky dnešní. My jsme tady začínali, Měchovskou dohodou. Když byl vyhlášen protektorát Čechy a Morava, tak my to vnímáme, vidíme českýma očima a vnímáme to českou optikou, ale ono to bylo taky veliké plivnutí do obličeje, doslova plivnutí do ksichtu premiéru Chamberlainovi. Jemu už dal Hitler garance na to, že zbytek toho Československa nechá být a že ho bude chránit a tak dál. A útok na Polsko, mimochodem Británie uzavřela podepsali s Poláky spojeneckou smlouvu v poslední dekádě srpna 1939. Ty Poláci se k té smlouvě dostali jako těsně před válkou, tak z krajní nechutí šli do války proti Německu, tam je to 48 hodinové ultimátum. 1. září nám to tak začíná. To byla veliká škola pro francouzskou diplomacii. Rok předtím udělali Britové všechno proto neformálně za oponou, aby Francouzi nedodrželi spojeneckou smlouvu s Československem. Ta Mnichovská zrada, je potřeba se len dívat zase dvojíma očima. Britové s námi žádnou smlouvu neměli a ani žádnou neporušili. Ta britská zrada je v té rovině morální a o tom se můžeme bavit, ale ne v té faktické. V případě Polska nakonec jsou Britové, kteří, protože mají tu spojeneckou smlouvu s Polskem, donutí Francouze k vyhlášení války Německu. Chamberlain, jehož politika appeasementu zkrachovala, musí rekonstruovat vládu a vlastně veřejnosti vynutí návrat Churchilla do vlády. A dostane dokonce, není mnoho důležitějších postů v případě ostrovního státu, než je ministr námořnictva, ministr financí, ministr námořnictva, ministr zahraničí, konec. Jo? A to je to, že Vincent is back. A od tohoto okamžiku se stane, dneska bychom řekli, jednou z hlavních tváří té vlády, navíc tváří, která je nespokojená s tím, jak se ta válka vede, to je ta válka v sedě takzvaná. Takže když po celý těch dalších krachů, válečných neúspěchů, na jaře 1940, ta situace přiměje nevina Chamberlaina k podání rezignace, tak už se mluví o Churchillovi jako jednom z hlavních kandidátů. Mimochodem, konzervativci si to nepřáli, to nebyla zdaleka ještě Churchillova strana, upřednostňovali někdejšího ministra zahraničí Lorda Halifaxe, ale Winston v ten klíčový moment urval ten post pro sebe. A nikdy by se to nestalo bez tlaku britské veřejnosti a bez toho, že si v těch předchozích letech vydobil to postavení, jaké si vydobil. V květnu se stane premiérem a to je klíčový zlomový bod ve válce. Nezapomínejme, že to je doba květen 1940, kdy Německo a Sovětský svaz mají podepsaný pakt Molotov-Ribbentrop, obou straně výhodný, kdy Rusové posílají do Německa suroviny, které saturují tu válku a mimochodem výrobu zbraní, kterou pak Němci použijí proti Sovětskému svazu. Jo. Nezapomínejme, že je to doba, kdy Británie stojí, Francie je poražená, nebo před porážkou, že Británie je jediná velká země, Británie je jediná velká země, která neprohrála s Německem válku, nebo není jeho spojencem, nebo jeho satelitem. To má obrovskou vypovídací hodnotu a jak byla se Churchill dostane do čela Británie, tak Hitler strašně rychle pochopí, že z toho žádný separátní mír a žádné ujednání nebude. Proto taky Dan skvěle nazval ten dnešní podcast, to dnešní povídání Muž, který porazil Hitlera. To je skvěle trefné. Protože on byl vlastně v té počáteční fázi naprosto tím klíčovým. Od začátku až do konce Británie. A i ta britská veřejnost, že vlastně chtěla toho válečníka do toho čela, už bylo každému jasné po tom krachu té Chamberlainovy politiky, vlastně teda meziválečném období probíhala celou dobu toho usmiřování, jasně. No a já bych tady teď přešel k tomu nejslavnějšímu projevu Winstonovu válečném, který vlastně se stane začátkem, nebo dojde na něj začátkem června 1940, poté co dojde ke slavné evakuaci z Dunkerku, kde v podstatě asi 340 tisíc vojáků se uvádí, britských a francouzských, asi 30 tisíc francouzů, je to těch 340 tisíc mužů. A oni se podaří evakuovat, když jsou tam v tom přístavu obklíčeni, právě pod tlakem toho proslulého německého blitzkriegu. A tehdy ta veřejnost britská opět zasáhne a v podstatě rybářské lodě, ty Britové popadnou a ty občané a jdou do toho vlastně naplno jako ten národ, a pomohou s tou evakuací i tomu britskému námořnictvu a je to fenomenální kousek. No a potom má právě Winston Churchill ten slavný projev a teď bychom si ho mohli pustit možná v originále. We shall fight in France.
We shall fight on the seas and oceans. We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. And if, which I do not for a moment believe, this island or a large part of it were subjugated and starving, then our empire beyond the seas, armed and guarded by the British fleet, would carry on the struggle until, in God's good time, the new world, with all its power and might, steps forth to the rescue and the liberation of the old. No, když ho slyším, we will never surrender, z toho jdeme nás po zádech. To je prostě úžasná věc, tento projev. A já jsem si právě vždycky přál, i když nechci tvrdit, že by posluchači neumíte samozřejmě anglicky, ale vždycky jsem si přál prostě si tohleto jako přečíst, takže tady je to krásně přeložené v té knížce, kterou jsme tady doporučovali. Daniel Ress. Teda ta česká verze. Daniel Ress. Budeme bojovat ve Francii. Budeme bojovat na mořích a oceánech. Budeme bojovat s rostoucí sebedůvěrou a rostoucí silou ve vzduchu. Budeme bránit svůj ostrov za každou cenu. Budeme bojovat na plážích. Budeme bojovat v přístavištích. Budeme bojovat na polích i v ulicích. Budeme bojovat v horách. Nikdy se nevzdáme. A i kdyby byl náš ostrov nebo jeho velká část podroben a strádal, čemuž nevěřím ani na chvilku, pak naše impérium v zámoří, vyzbrojené a střežené britskou flotilou, bude bojovat dál. Dokud nepřijde jeho čas, dokud nový svět s veškerou svojí silou a mocí nevykročí na záchranu a osvobození světa starého. Tak, tolik tady překlad, tady opět zase z té knížky od Andrewa Robertse, kde to je krásně přeložený za mě. To jsou ty já jsem rád, že jsem si to To jsou ty speechy, které splnit. Změnily svět, jo? To jsou ty velké, tak velkých projevů, tak velkých projevů v celém 20. století moc není. Jako je tohle, ten, který teďka načetl, to je nepochybně jeden z 10, možná 5 velkých řečí, které fakt ten svět měnily. Je to tak? No a takže teď už jsme teda ponořme do bouře války druhé světové a v podstatě víceméně pojďme asi už do nějaké té druhé fáze, bych tak řekl, Teheránské konferenci roku 1943, kdy už ta válka je v plném proudu a vlastně Winston Churchill tady se snažil otevřít, nebo ono se to i částečně podařilo, druhou frontu už v Evropě, vlastně jižní frontu, a chtěl to udělat záměrně, aby právě vložil závoru mezi v podstatě Stalina, Sovětský svaz a to západ. Vlastně západ to, tu Evropu, kterou se chystali ty spojenci osvobodit. A proto tu frontu chtěl, i když to bylo z vojenského hlediska nevýhodné, vést přes Itálii, po ose vlastně Terst, Vídeň, Praha, Berlín, aby tam byly ty hranice, tam stály ty Angličané a Američané, když to řeknu zjednodušeně, ten západ, jak on to vnímal versus teda ten to Sovětský svaz. No, ale ta fronta nepostupovala zdaleka vlastně podle plánu a proto tady i dochází k té Tehránské konferenci. A tam už se říká, že vlastně Winston ztrácí ten vliv tady v tom roce 43, tak je to pravda, že už tady začíná tahat za ten v tom Tehránu je to hodně takové zlomové, velký rozdíl, pak je mezi, přece ještě velký rozdíl mezi pozicí Británie v době, kdy se koná Tehránská konference, to je na přelomu listopadu a prosince 1943, a pak 45. v únoru a v létě Jalta postupím. Poprvé se ti lídři, ta velká trojka takzvaná, ti vůdci potkali právě, to není náhodou, že se potkávali na podzim 1943, protože to je v době, kdy už je válka, každý, kdo uvažuje racionálně a rozumí tomu, tak jak říkal dneska pan generál Chedivý, chvilku předtím, než jsem přijel, se jsme točili, každý, kdo tomu rozumí těm vojenským věcem, tak věděl na podzim 43, že je to hotové. Už je, nejenže po Stalingradu, ale už je dokonce i pobyt je u Kurska. Poslední velký pokus Němců o protiofenzivu na východní frontě je fakticky rozhodnuto v Pacifiku. Jinými už jsou spojenci v Itálii, čili je zjevné, že to ještě potrvá dlouho, že to bude stát strašně peněz, materiálu a bohužel taky lidských životů. Ale o výsledku války jako takovém v zásadě není pochyb. A
teď je ta chvíle, kdy ti spojenci se můžou bavit nejenom o tom, jak tu válku vést, ale to je při veškerém respektu technikálie. A hlavně mohou se poprvé bavit o nějakých představách o počátku poválečného světa. No, čili tady vlastně, tady to je ten okamžik jako početí studené války, kdy se víc baví o tom, co bude, než o tom, co bylo a co je. A Británie ještě pořád má velikou sílu, jasně už v Teheránu je v nejslabší pozici ze všech těch mocností, ekonomicky, vojensky, to je jasné, ale pořád ještě jako má velkou sílu. Až pak dojde na postupy, na Jaltu a postupím, tak tam už bude zjevné, bude to země před kolapsem, mimochodem. Nebýt Američanů, nikdy by tu válku nevydržela, nikdy by ji nepřečkala, nikdy by ji nevyhrála. Ale v tom Teheránu to ještě není tak zřejmé jako později. Teherán je turning point, klíčový moment, pokud jde o počátky studené války. A pořád ještě to Německo a Japonsko jsou příliš silné na to, nebo dost silné na to, aby ta válečná koalice, mimochodem nezapomeňme na to, nepřirozená válečná koalice, Spojené státy, Británie a stalinské Rusko, aby ta nepřirozená válečná koalice držela pohromadě. Ostatně, když Churchill představoval a vysvětloval britsko-ruské spojenectví poslancům dolní sněmovny parlamentu, tak říkal, pro tuto chvíli, v tento okamžik, ale jo, to je důležité, to přístovečné určení času, v tento okamžik, pro tuto chvíli je to správné řešení, pro tuto chvíli bychom se, just now, bychom se spojili s kýmkoliv. A říká, ostatně, to je slavná, když chtěl si citát, tak můj oblíbený, ostatně, je to tady, ostatně, kdyby Hitler napadl peklo, přinejmenším bych se pokusil říct něco pěkného o ďáblovi. Jo, to je jaro 41, teď je podzim 43, ještě pořád to platí, ale čím blíž bude vítězný konec války, tím bude slabší to spojenectví a tím zřetelněji budou vystupovat kontury toho poválečného světa a odlišné představy spojenců o tom poválečném světě. Já jsem moc rád, že si Teherán zmínil, Teherán je strašně důležitá chvíle. Je to asi už ten přelom, jak se říká, to tady naznačil v mnoha rovinách. Vincent tam mimochodem slaví 69. narozeniny, takže tomu chlapovi už je 69, si představte tady, no, jako tomu lídrovi. 30. listopadu to bylo. No a víceméně teda, jak tady Martin mluvil o té velké trojce, jak si tady mluvil, tak je tam Roosevelt samozřejmě za Ameriku ještě, Truman je pak až ke konci války a Stalin teda samozřejmě za ten Sovětský svaz. Tak to bylo už jenom takové doplnění. A teď už teda se blížíme ke konci té války. V podstatě 6.6.44, D-Day. Zůstal jsem ještě v tom roce 43. Tak je tady ten D-Day, přesně kdy se otvírá ta západní fronta, to je to asi taky další, nebo možná nejvýznamnější datum spojené s tou druhou světovou válkou v Evropě minimálně. A od té doby už do toho 45. vlastně roku už víceméně je taky rozhodnuto a ten Hitler už nemá šanci to tady zvrátit definitivně. Potom, co už dojde k tomu vylodění v Normandii. A tedy spojenci vyhrávají a Winston Churchill prohrává, protože, když to řeknu takhle jednoduše, protože na konci války jsou vlastně Británii volby. V červenci, během té postupimské konference, kterou si tady zmiňoval. Postupim začínala 17. července a ty volby v Británii mimochodem byly zajímavé. Začaly na začátku července a sčítalo se to skoro až na konci července, protože v některých valských hornických komunitách ty volby byly odložené, protože vláda dospěla k závěru, že v těch komunitách v čase těch oslav není možné, aby volby regulárně proběhly. Takže jo, tak proto ten posun a vyhlašuje se to až na konci července 45. No a jak je to možné, že vlastně ten hrdina takhle rychle vlastně ještě, když vlastně probíhá válka v Pacifiku, takže prohraje v té Británii? Oni ho tím, že ho poslali do opozice, to neznamená, že ho ctili a milovali méně. Ale to je na samostatný podcast. Tak na to už nemáme čas. Nemáme, tak stručně. To poslední volby se v Británii konaly v roce 1935. Ty volby, které měly přijít ve 40. roce, se nekonaly. Parlament rozhodl, že v čase války se nebudou trápit vnitropoliticky bez zbroji. Jinými slovy, když šli voliči k volbám v 45. roce v létě, tak rekapitulovali těmi volbami a vlastně vyjadřovali se k té poslední dekádě
k tomu, co se za posledních 10 let Británii dělo. A protože těch posledních 10 let měli tu hlavní moc v rukou konzervativci, tak ti voliči nejen vnímali vítězství nad Hitlerem ve válce v Evropě, ale sečetli těm Toryům všecko to, co se jim nepovedlo. To znamená, jak nezvládli hospodářskou krizi, jak to, už jsem chtěl použít vulgarismus, jak to pokazili s appeasementem, jak nepřipravili zemi na válku, všechny ty útrpné válečné porážky, Singapur, pro boha, nedobytný Singapur padl, jo, rychle ho Japonci dobili. Jinými slovy, tohle všechno těm Toryům sečetli, toho všeho jsme mohli být ušetření, kdyby to vedli správně. A navíc ještě jedna věc. Konzervativci a Churchill mluvili během kampaně o návratu k předválečnému statu quo. A to byla věc, kterou si opravdu většina Britů nepřála, protože druhá světová válka mimo jiné proměnila nebo poznamenala britskou společnost v tom, že vlastně úplně poprvé učinila ty do té doby nezničitelné a neprostupné přehrady mezi společenskými vrstvami prostupnějšími. A Britové se k té toryovské dominanci a k tomu světu oddělených společenských tříd a vrstev nechtěli vrátit. Konzervativci říkali, že to je old fashion party, jako staromilská stará strana, a tím, co Clementu Attleemu se povedlo, neříkám, že to tak nutně bylo, ale Clementu Attleemu, šéfovi Labouristů, se povedlo prezentovat Labour Party jako Party of Hope. Tady vítězí. Stranu naděje. Jo? A obecně, a tím to ukončím, myslím, že nejpodstatnější bylo to, že Attlee a Labouristi přesvědčili veřejnost o tom, že Churchill je ctihodný, skvělý státník a politik vhodný pro časy války, ale že to není jako vhodný typ politického vůdce pro časy míru. Teď už je tady a to bylo mír. To, co o tom rozhodlo. Děkuju. Takže teď už přišel ten mír a Winston už prostě nebyl tolik potřeba. Ano, takhle to je to ta nemilosrdná prostě politická příliš autoritativní, jo? Příliš jako samorostlý. Ne, pojďte to svěřit nám civilním politikům, teď to bude třeba jako drobečkově odpracovat. Zase změnit kurz. No ale přesto se opět zapisuje už pokolikáté nesmazatelně do historie, krátce po válce, v rámci takzvaného Faltonského projevu, kdy používá termín železná opona, který vlastně definuje takřka celou druhou polovinu 20. století. A do jaké míry si myslíš, že byl v podstatě Winston tady prorokem zase politickým s tou železnou oponou? No, to je slavná řeč, zase kdyby oblíbené citáty, tak bychom se do toho pustili. No. Od Štětína, Gdaňsku na Baltu až po Terst na Jadranu se spustila napříč evropským kontinentem železná opona. A všechna ta slavná starobylá města, Varšava, Krakov, Budapest je vyjmenovává, zůstala behind the curtain za oponou. Jasně, že to bylo prorocké, mělo naprostou pravdu. Přicházely časy konfrontace. Mimochodem dost možná, kromě toho, že to velké, to great evil, jako bylo poražené to velké zlo, tak hlavní výsledek druhé světové války je v tom, že vznikl bipolární svět. Churchill to dokonale pojmenoval a taky od začátku nepochyboval o tom, kde Británie bude stát a kde bude její místo. Tak ten Faltonský projev je prorocká záležitost. On vlastně do jisté míry prorocká, zároveň popisuje něco, co už existuje reálně. Říkali jsme, že ta studená válka mentálně se rodí ještě za druhé světové války. A nemohl ten svět za oponou v té stručnosti popsat, než to udělal. Bylo to skvělé. Já ti děkuju, zase to bylo skvělé shodnutí od tebe. A, tak ale víš, jak to je, snažím se. Ale teda ještě se Winston Churchill ale vrací na to politické výsluní. To je potřeba zmínit určitě. A v roce 51 se znovu stává premiérem. Tak jestli bys nám mohl shrnout i takhle skvěle to jeho druhé období, kdy je tím přesedl vlády. On nebyl žádný mladík, však si to říkal. A v 45. prohrál volby, čekal se odchod do politické penze. No. Hlavně Anthony Eden, v Čechách proto se používá termín ten korunní princ. Anthony Eden, který odsloužil válku jako ministr zahraničních věcí, si myslel na post šéfa konzervativní strany. Ale Vincent se zatěl a neodešel z politiky, zůstal šéfem opozice. Pak v roce 1950, sice velmi těsně, ale konzervativci znovu prohráli volby. Churchill prohrál dvě volby za sebou. V 45. roce drtivě, v 50. roce těsně. Zase Anthony Eden a jeho kluci mysleli, že to Churchill vzdá.
Mimochodem, to byl Danův alternativní podtitul Muž, který se nikdy nevzdává. Který se nikdy nevzdává. Taky vynikající. Čili zas to nevzdál. To už si jeden myslel, že se snad musí zastřelit, že se toho postu nedočká nikdy. A protože ta většina labelistů v té druhé Attleeho vládě byla velmi křehká, tak to a ta strana byla vnitřně rozdělená, tak nakonec na podzim v 51. roce se konaly předčasné volby a v nich konečně nijak drtivě, nijak přesvědčivě, ale konzervativci vyhráli. Vincent se vrátil do Downing Street číslo 10 a začalo to druhé premiérské období, to byla vláda dinosaurů, takových politických starých pánů. To není ta velká vláda, je fascinující a má vypovídán hodně o Churchill, vitalitě a vášni pro politiku. Že to vydržel, protože byl zdravotně často indisponovaný, vlastně často tu vládu neřídil, protože mu to zdravotní komplikace nedovolovaly. A teprv opravdu jako velké zdravotní lapsis, takřka fatální, v 55. roce ho nakonec přiměli k tomu, že skrajní nechutí to teda předává tomu Eatonovi, odchází do politické penze, ale ještě pak jako vydrží naživu, odfoukne si z toho stresu a toho tlaku, zůstane naživu ještě dalších 10 let. Nemohli jsme se mimochodem potkat s Winstonem Churchillem, on umřel v lednu, já jsem se narodil v listopadu, tak těch 9-10 měsíců nás od sebe dělí, čili jak bývá v křižovkách, ano, nemohl jsem potkat Winstona Churchilla, ale bylo to oblásek. Bylo to oblásek. No a třeba ještě, jaký byl Churchillův vztah s monarchií? To jsme tady ještě nezmiňovali. Děkuju moc. Nezapomeňme na to, že když v únoru ve 52. roce umřel Jiří VI. A princezna Alžběta s manželem byli na velké cestě toho času zrovna v Africe, ve východní Africe. A pak se rychle vrací do Británie královnou, tak její první premiér, kterého teda ještě nejmenovala, protože toho jmenoval ještě její tatínek, tak je to první z celé té dlouhé řady ministerských předsedů královny Alžběty II. Těch 70 let. Churchill byl oddaný monarchista, British Empire, britské imperium, ležel ho na srdci jako nic jiného. Byl to zajímavý vztah mezi veteránem, politickým ostříleným veteránem a státníkem už za zenitem své moci, který stělesňoval tu starou Británii a mezi mladíčkou královnou dával jí při těch krátkých setkáních politické lekce. To slovo lekce nezní možná úplně hezky, ale byly to laskavé politické lekce. Alžběta na to nejednou vzpomínala, na ten art of statementship, na tento umění toho, jak se vládne, jak se to dělá. Takže k monarchii, bytostný monarchista měl vřelý vztah, stejně jako k mladíčké královně, nesmírně jí ctil, konec konců byla to jeho královna, His Majesty, jo. A z jejího pohledu Hermes, ona tak, takže jo, bylo to je začátek moc pěkného příběhu, že ta druhá alžbětinská éra začíná v čase, kdy Vincent Churchill ještě premiér. Jo, takže tady že měl vliv ještě na tu vlastně, určitě, řekám, nastupující určitě. Generaci nepopiratelný. No a teď teda na úplný závěr bych se posunul do aktuálního dění a podíval se i na nějaké trošku ty kontroverze spjaté s postavou Vincenta Churchilla. Což je třeba hladomor v Bengálsku běžně v roce 1943, kdy se vlastně tvrdí, že Churchill se tady vyloženě nepostaral o to zásobování a že kvůli tomu ten hladomor tam vlastně vznikl a že dokonce tady byly zaznamenány z deníku vlastně ministra pro Indii Lea Ameryho různé rasistické hlášky, jakože nesnáším Indii, když je tam hladomor, tak proč ještě neumřel Gandhi a podobné tyhle ty aforismy. Tak no. Jeho výrok o Gandhim je to polonahý fakír, tak já to samozřejmě jako očima třicátníka 21. století vnímám taky kriticky, tady z dnešního pohledu je to prostě rasistické, i Andrew Roberts to tady samozřejmě označuje jako nepřijatelné, ale zase je to potřeba dát do toho dobového kontextu historického, ne. Že v tehdejší době vlastně tyhle ty žerty dokonce vycházely v tisku, byl tady týdeník Punch a museli bychom, tak jsem to vysvětloval svým přátelům, potom označit opravdu za 90% Británie tehdy za rasistickou, prostě trošku to byla jiná doba. Ale v podstatě zmiňuji to taky proto, že teďkonc v roce 2020, když nám tady vzniká hnutí Black Lives Matter v souvislosti zabití vlastně afroameričana George'a Floyda,
posluchači by to pomenou, recidivisty George Floyda. Recidivisty, jo, je to taky součást toho všeho, co se okolo toho dělo. Tak potom nám tady začíná právě ničení soch a odskákal to i Winston Churchill, jak v Londýně, kde je teda posperován, že byl rasista právě kvůli těmto výrokům v Bengálsku, které pronášel na ten bengálský hladomor, takhle jsem to samozřejmě myslel. A odskákal to ale i náš Winston Churchill. Na Churchillově náměstí před vysokou... Ty tam často chodíš, učí. Dvě děvenky aktivistické tam nastříkali taky nápis Churchill je rasista. Churchill myslí nerasista, přesně tak. Dan to řekl. To nelze hodnotit a poměřovat optikou 21. století to, co se dělo a jak fungovalo v 18., 16., 15. století kdysi dávno. Ty standardy byly tehdy nastavené úplně jinak. Aby by bylo dobře rozuměno, tím neříkám podívat se na to kriticky dnešníma očima. Ostatně on nám to udělal. To je jedna věc. Ale v souvislosti zrovna s Winstonem Churchillem, kdyby se dáme-li na jeden slavný projev Miroslava Kalouska ve sněmovně, blahé paměti, to si tam nemůže pamatovat, možná může, vlastně může lidi třicátník, dáme-li na pomyslnou misku vah na straně jedné to a ono, to znamená, že to byl opravdu člověk, který, zdůrazňuju to opaku, to v době, kdy Sovětský svaz je spojencem nacistického Německa, kdy ta Británie jako jediná se postaví proti Německu. V té Battle of Britain, letecké bitvě o Británii, přežijou to. A pořád ještě v době, kdy Sovětský svaz je spojencem nacistického Německa, který má obrovskou zásluhu na vítězství nad Hitlerem, nad tím, že bez přehánění ta Británie zachrání na počátku, na konci už nemá tu sílu, zachrání západní svět a západní křesťanskou civilizaci. Tak ty zásluhy Winstona v politice o Británii, o svět, o západ, konec konců taky o Československo. Nezapomeňme na to, kluci parašutisti se, on nebyl odpovědný za lapsus Mnichova. V době jeho vlády Československo pak Beneš a spolu získají status té oficiální exilové vlády. V době Churchillovy Británie se vycvičí kluci, kteří zbaví zemi Reinharda Heydricha, který přišel do Čech s cílem, že zahubí český národ a český národ ho za to zabil. A ti kluci se vycvičili v Churchillovské Británii. To tak. No. Já jsem rád, že jsi neřekl atentát, ono se to nemá říkat, ne, to vždycky říká Jirka Panevě. Můj starý kamarád Jirka Panevě by dám atentát. Jako eliminace vojenská. Čili na druhé straně Eda Stehlík, plukovník Stehlík, další můj výborný kamarád, který toho ví o české a československé armádě tolik jako málo kdo, říká, ale to slovo atentát nudně nemusí mít jako tu handlivou konotaci. Jo, neuhli, já to nepoužívám, já to většinou nepoužívám. Čili těch, a to bychom mohli do nekonečna si vyprávět o tom, co všechno Winston Churchill, co udělal, tak jasně, jeho nahlíženo přísně dnešníma očima, asi bychom některé citáty mohli označit za rasistické a některé postoje, ale hold, taková byla tehdejší Británie, takový hold byl tehdejší svět, s tím se nedá nic dělat a při veškerém jako misrespektu, nebo jako můžeme to tak pojmenovat, ale na Churchillově velikosti a Anzich jako takové to vůbec nic nemění. A my jako historici bychom to právě měli dávat do kontextu a té veřejnosti tohle vysvětlovat. No a proto mně přijde i ten vandalismus, který se vlastně s tím spojil. Nebyla to jen socha Winstona Churchilla, že tady už je to vyloženě třeba i ta neznalost, anebo i nějaká neúcta, už to nepatří za mě do právního státu. Můžeme se o tom bavit, můžeme klekat před fotbalem, anebo se třeba demokraticky samozřejmě dohodnout na odstranění té sochy. Ale tohle to už zase si myslím, že do toho nepatří. No. Tak. Že tím si spíše uškodili, ideologická předpojatost. Než se o tom v klidu baví, prostě, tak si tím sami uškodili. No. No a teď teda, abych to zase odlehčil, tohle bylo takové vážné aktuální téma, tak úplně poslední otázka, kdybys měl k dispozici stroj času, protože jsme v pořadu stroj času, tak do jakého období by se schválně chtěl přesunout, nebo třeba do jaké konkrétní historické události, na kterou by se chtěl podívat? Jo, děkuju, já jsem vyrostl na raném novověku anglickém, tak a jednou to udělám, jak říká Quinta ve románku Julia Machulského,
Dan to říká, já to udělám. Jednou to udělám na stará kolena, napíšu monografii Jakuba prvního Stuarta. Ale není to ta doba, na kterou ty se mě ptáš. Já jsem teď strávil poslední dva roky dobou, která Američané říkali Roaring Twenties, jako doba, doslova přeloženo doba, která řvala. To jsou ta 20. léta minulého století. Já si ani ta 20. léta neidealizuju, byť to byla doba, kdy se zrodila spousta moderních fenoménů, které já miluju a které mám rád. Jazzovou muziku mám rád. Mám rád, mám rád autory, kteří začínali psát v té době, napsali v té době nejlepší věci. Mám rád Hemingway, Scotta Fitzgeralda, mám rád americkou drsnou školu. Mrzí mě, že už nikdy neuvidím naživo boxovat Jacka Dempseyho. A že neuvidím, jak William Bill Tilden 7x vyhrál US Open. Ale říkám, ta doba taky měla své stíny, své temné stránky, organizovaný zločin, tažení proti rudým Sacco a Vanzetti a skončila tím fatálním krachem na New Yorkské burze na podzim 29. roce. Ale kdyby si měl vybrat, mimochodem před dvěma dny jsem byl na Babylonu v kině, to jsou americká 20. léta, to je teda... Co bych neviděl? Tak... Chazelle není Spielberg a nikdy nebude genius jako je on, to tak není. A Babylon nejsou Fablemanovi, není to geniální film, ale je to velký film. A zejména po vizuální stránce určitě stojí za zhlédnutí. Je to opulentní, má to teda 3 hodiny a 10 minut, tak je potřeba se na to připravit. Ale mimochodem všechny ty stíny těch amerických 20. let tam jsou. A na smutné oči Brada Pitta, myslím, že nikdo ten film viděl, nezapomene. Tak kdyby si teď ve svém mentálním rozpoložení a po tom, co mám za sebou tuhle knížku, tak teď bych si vybral ta Rolling Twenties v Americe, tak na 10 dní a pak fuč, ale zase rychle zpátky do našich časů. Za Scottem Fitzgeraldem, jako třeba když jsme u těch filmů Půl noc v Paříži, jo, jak se tam cestuje. Je to tak. mentorsky, ale vzhledem k mému věku si to můžu snad dovolit. Největší z nich byl samozřejmě Hemingway. Dobře. Tak jo, tak jsme na konci. Já ti moc, Martine, děkuju, že jsi udělal čas a přišel za námi do studia, do Stroje času. A já ti, Dane, moc děkuju a tady kolegovi děkujeme, který pilně tak zvedá na nás prst. Moc děkujeme za čas, který nám věnoval. Děkuju za pozvání, vážím si toho, moc mě to těšilo. To mám velkou radost. Doufám, že třeba ještě někdy přijdeš na nějaký další téma, třeba americký. A já děkuju hlavně taky posluchačům, divákům. Doufám, že se vám tahle ta epizoda líbila. A jestli vás to zaujalo, tak sdílejte tenhle ten pořad na sociálních sítích, dál ho sledujte. A příště se pokusím zase vymyslet nějaké zajímavé téma. Myslím si, že by jsem mohl připravit třeba tu Mnichovskou dohodu, kterou jsme tady zrovna začínali. Tak jo, mějte se fajn. Hezké dny vám všem, mějte se pěkně. Tak řekněte mi, Hergo, někdo, co nám tady chybí, že chceme opakovat zas ty stejné chyby, ještě nejsme prachem zavádí, tak dvejme na to, ať se člověk nestratí, ach, nestratí.